První zářijový týden ve vysílání Základní škola národní, druhý týden Základní škola Zlatá stezka s panem starostou návštěva. Nemohl jsem opomenout ani Základní školu Vodňanská. Před kamerou vítám paní ředitelku Sandániovou a mých několik otázek se bude týkat vaší školy. Samozřejmě, jak jsem řekl, prvňáčci. Jak probíhal u vás první školní den Základní školy Vodňanská, paní ředitelko? Tak první školní den byl stejný jako roky předtím. Nadšené děti, nadšení rodiče. Já věřím, že si to všichni užili. My v letošním roce máme 51 prvňáčků, dvě třídy. Obě dvě třídy při zahájení byly naplněné rodiči, prarodiči. Tady u nás ve škole byl pan místostarosta Miroslav Lorenc, takže jsme zahájili i společně s zřizovatelem. A musím říct, že to zahájení bylo pěkné, děti dostali spoustu dárků, byly ze školy nadšené, tak věřím, že to nadšení vydrží alespoň do 9. ročníku. Dnešní záběry jsou ze 13. září, já jsem vlastně obě třídy prvňáčků navštívil a právě mě překvapilo, že ten počet prvňáčků v těch třídách je velký. Vy jste to vlastně řekla, 51 prvňáčků. To je podobně jako v minulých letech? Letošní ročníky mám pocit, že byly silnější. Těch dětí je víc, my jsme za to rádi, protože samozřejmě se nám daří naplňovat dvě třídy, to bychom chtěli i do budoucna a uděláme maximum pro to, aby jsme vždycky tolikhle dětí v těch prvních třídách měli. Na tři třídy by to nebylo? Určitě by to bylo, na tři třídy mohli bychom je rozdělit po 17 dětech, ale z prostorových důvodů jsme si tohle to nemohli dovolit, protože nemáme už volné třídy, nemáme kapacitu prostorovou, tak proto jsme nechali dvě třídy, ale není to žádný problém, 25 dětí ve třídě je naprosto běžný počet. A jak jsem řekl, krátce jsem obě třídy prvňáčku navštívil. Oni učí se zhruba 4 hodiny, že jo, co se týká prvního ročníku. Já jsem je chytil v poslední hodinu. Vy máte samozřejmě prvňáčky také z mimo Prachatic. Máte samozřejmě, předpokládám, školní družinu a další aktivity, kdy i ty prvňáčci zůstávají ve škole o něco déle. Tak my pro prvňáčky zajišťujeme nejenom pro prvňáčky, ale mají možnost využít školní družinu, takže každý, kdo se přihlásí, tak do té školní družiny je přijat. Máme jak ranní školní družinu, kde rodiče mohou děti přivést už v 6 hodin, tak i odpolední, ta končí v 16:30. Takže o děti je postaráno a v rámci školní družiny nabízíme kroužky od přírodovědných, sportovních přes znalostní kroužky, takže ta možnost výběru nějaké aktivity v odpoledních hodinách tady určitě je. Momentálně, když bych se zeptal prachatičtí prvňáčci a mimo prachatičtí, jak to zhruba vychází? Zhruba ve všech ročnících nám to vychází, 1/3 žáků je dojíždějících. To je zhruba z jakých lokalit? Jezdí k nám z Nebahov, ze Žernovic, občas i z Vitějovic, někdy máme Chroboly, takže je to různé, záleží na tom, kde pracují rodiče, že třeba ráno svoje děti přivezou, není to úplně pravidlem, že vždycky ze všech okolních vesnic jdou k nám. Já myslím, že to je žák od žáka, některé ty děti, které dojíždí, jsou více samostatné, protože se přesouvají sami, nejezdí s rodiči. Prachatické děti jsou vesměs rodiči dovážené do školy.
u těch prachatických dětí, a nechci říct, že to tak je jakoby u všech, ale většinou ty rodiče se snaží ty děti dovést až do třídy, aby náhodou nezabloudili. Takže my od druhého zářijového týdne už rodiče se snažíme v šatně oddělit od dětí a snažíme se o to, aby děti už byly samostatné. Já jsem samozřejmě s dětmi z prvňáčky natočil i paní učitelky. Teď se zeptám soukromě trošku, učila jste někdy prvňáčky? Ne, prvňáčky jsem neučila. Já mám aprobaci pro střední školy, takže mě jsou ty prvňáčci vzděláním trošku vzdálenější a obdivuju naše paní učitelky, které mají první třídu, protože to je s těmi dětmi opravdu těžké, než se naučí nějaká pravidla, než se naučí to, že mají respektovat nějaký režim, že musí 4 hodiny opravdu jakoby ve třídě fungovat, tak je to velmi náročné. A paní učitelky to nemají jednoduché. Teď se možná zeptám, protože nevím, jestli je to rok, 2, 3 zpátky, samozřejmě v mateřské škole musí povinně navštěvovat ten poslední rok. Z vašeho pohledu je to znát u těch prvňáčků, když nemáte úplně konkrétní zkušenost s prvňáčky? Tak znát to určitě je, ale samozřejmě to záleží na rodině. Záleží na tom, jak ty rodiče s těmi dětmi pracují. Pokud tam je zájem ty děti posouvat dopředu, tak to úplně jako nemá návaznost na tu mateřinku. A jsou děti, které prostě rodiče nechávají úplně na volno a tady v té první třídě to je potom znát. Tak to byly prvňáčci, samozřejmě povinná školní docházka je do 9. třídy. Když byste momentálně zhodnotila současný stav, jak si stojí vodňanská škola? Tak já si myslím, že máme šikovné děti, že se úspěšně dostávají na střední školy. V minulém přijímacím řízení, to znamená ve školním roce 2018-2019, jsme měli velké úspěchy, kdy naši žáci se umisťovali v první desítce na středních školách, ať už to bylo gymnázium jazykové v Budějovicích, střední pedagogická škola tady v Prachaticích, ale i mimo hranice okresu, kdy jsme měli střední pedagogickou školu na severu, kam se nám dostala holčina a umístila se na 5. místě. Takže si myslím, že ty děti jsou připravené, pokud chtějí se dostat k informacím a chtějí se připravit, tak od nás dostávají maximum toho, co jim opravdu můžeme dát. A jak jsem řekl v úvodu, navštívil jsem všechny 3 základní školy v Prachaticích. Vás jsem si nechal nakonec a zeptám se, a je to asi otázka, která už padla i v minulosti, ta spolupráce mezi základními školami, možná mezi ředitelkami, možná mezi personálem, mezi učitelkami, funguje momentálně? Já si myslím, že ta spolupráce mezi kolegyněmi ředitelkami funguje, že se potkáváme na poradách, seminářích, pokud řešíme nějaké problémy, které se týkají přestupu nebo nějakých společných aktivit, tak opravdu v tomhletom směru není problém a ta spolupráce funguje výborně. Co se týká učitelů, tak tam nemůžu úplně posoudit, ale vzhledem k tomu vytížení, které mají, tak vím, že v rámci naší školy se učitelé schází, podnikají různé aktivity, ale nemohu říct, jestli to je jakoby v rámci ostatních škol. Hodně se mluví o tom, že v poslední době je nedostatek pedagogů, nedostatek učitelů. Jak se s tím pere základní škola vodňanská? Tak my v tuhletu chvíli máme všechny aprobované učitele, pouze jedna kolegyně si doplňuje aprobaci na výuku matematiky, ale jinak jsme nezaznamenali potíže v tom, že bychom nemohli sehnat pedagogy, ale musím říct, že tak, jak mi třeba chodili životopisy v předešlých letech nebo žádosti o místo, tak v tuhletu chvíli nebo v tomhletom školním roce je viditelný úbytek těch žádostí a zájmu o pracovní pozice pedagoga.
Já nemůžu vynechat otázku, co se týká přestavby nebo rozšíření vaší školy. Vy jste na začátku této etapy, zase řeknu, jak se s tím perete vy jako ředitelka? No, vy jste říkal, že jsme na začátku, já už bych hrozně ráda byla na konci, protože se s tím opravdu peru. Je to časově hodně náročné pro mě z hlediska organizace, je to časově náročné z hlediska zajištění bezpečnosti dětí, komunikace se všemi partnery, kteří do té přestavby vstupují. Takže to zabírá opravdu hodně času, energie a skloubit to s běžnými pracovními povinnostmi, které tady mám jako ředitelka, tak je to pro mě hodně, hodně vysilující. Co všechno po závěru té přestavby, toho rozšíření, co všechno by měla základní škola Vodňanská získat? Tak já věřím, že to všechno dobře dopadne a příští rok, až budeme natáčet na začátku školního roku, tak vás budu moct provést novými učebnami, které vzniknou v podkroví. Budou to odborné učebny, učebna výpočetní techniky, nová serverovna. S tím souvisí i nové připojení k internetu a rozvody. Potom to bude učebna přírodopisu, matematiky, jazyková učebna. Vzniknou nové sociální zařízení v podkrovní místnosti. Bude rekonstruovaná zahrada, získáme nový výtah. Bude toho opravdu hodně, máme před sebou spoustu práce a já věřím, že společně se svými kolegy a hlavně se žáky, rodiči tohle to zvládneme, protože jsou nastavená taková režimová opatření, aby to všechno fungovalo. Děti tady slyší zbíječky, slyší tady bouchání, stěhování, ale já věřím, že to všechno, co si budeme muset odříct anebo teď vytrpět, tak bude jenom ku prospěchu věci. Tak je jasné, že toto rozšíření vašich prostor vám bere hodně energie, ale zeptám se, co se týká školní výuky, co vás čeká v nejbližší době? Tak v nejbližší době nás čeká spolupráce s partnerskými školami. To je naše jazyková příprava. To znamená, že děti vycestují do Německa. Máme ve spolupráci se Základní školou národní zajištěnou výuku rodilými mluvčími. Takže to jsou takové ty nejbližší body. Velký grant, který jsme získali v rámci projektu Erasmus, bude výměna žáků se slovenskou partnerskou školou, kdy v částce 750 tisíc proběhnou 4 výměny. Kolegové ze Slovenska by měli přijet zhruba za měsíc, kdy naplánujeme aktivity. Takže se snažíme hodně děti posouvat do té jazykové oblasti a dávat jim co nejvíce příležitostí k tomu, aby mluvili a získávali zkušenosti. To znamená 51 prvňáčků v základní škole Vodňanská, zhruba momentálně ve vaší škole všech žáků je zhruba? V současné chvíli máme 382 žáků a 51 zaměstnanců. Tak jo, já vám přeji, aby všichni byli spokojení, všichni vaši žáci, včetně všech vašich pedagogů a včetně vás, a děkuji za odpovědi, ať se daří. A co říct si závěrem? Tak závěrem bych chtěla určitě popřát všem žákům, aby prožili úspěšný rok, aby se jim dařilo. To samé samozřejmě přeji svým kolegům. Mé velké přání je, aby se kolegové do práce těšili a aby je ta práce pedagoga snad i bavila a naplňovala. A všem rodičům přeju pevné nervy a hodně trpělivosti se svými dětmi. A děti nás na závěr všechny pozdraví. Děkuju. Já taky děkuji, mějte se hezky, nashledanou.